Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 50, vybarvěte žlutě. Příklady vypočítejte. Jak se Prohlédnu si první sloupeček 10 plus 8, 40 plus 8, 50 plus 8. Hm, co kdybych to zkusil vypočítat na číselné ose? Takže 10 plus 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 plus 8 rovná se tady to napíšu, bo to je přehlednější, 18. Potom tam bylo 40 plus 8, takže ten skok bude až, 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 až sem. 40 plus 8, ono to vypadá stejně, akorát ten počet desítek je jináčí. 48 a ještě v tom prvním příkladu bylo, příkladu sloupečku, 50 plus 8, Rovná se 50, 58. Fajn, rozumíme, dokážeme si to vypočítat na číselné ose, takže se vrátíme do cvičení. Takže 10 plus 8 rovná se 18, 40 plus 8, kolik to tam bylo? 48 k 10, 50 jsme přidali jednotky, 8. 58. Druhý sloupeček ještě a už říkejte výsledky. Je 10 plus 1, 11. 40 plus 1, 41. 50 plus 1, 51. Myslím, že desítky k desítkám přičítat jednotky. Dokážete, tak se podíváme dál. Protože to není všechno. Tady ještě něco musíme vymalovat žlutě. Výsledky příkladů, které jsou větší než 20. Takže takhle v rychlosti osa, 20. A větší než 20. A zároveň menší než 50. Takže dejme tomu tady 50, ale musí to být menší. Teď mi to nepíše takhle. Vybarujete žlutě. Takže musí platit oboje. Větší než 20, menší než 50. Takže oboje platí tady uprostřed, takže co z toho, co jsme vypočítali, platí? Co tam můžu dát? 18. To je tady někde, takže ne. To nebude žlutě 48. To je tady, před 50, ano, proto platí. To je větší než 20, ale menší než 50. 58, ne, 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 to už je někde tady, tak to tam neplatí. To žlutý nebude, 11, to je někde tady, to tam také nebude, 41, tak to bude někde tady. Ano, to je větší než 20 a menší než 50 a 51. Hm, o kousek to nevíde, to je tady za 50 a to tam být nemůže. Fajn, takže jsme to zkusili. Rychlé řešení, rychlá kontrola, ano, měli jsme to správně, takže jednoduché příklady vypočítejte, ale potom si dejte pozor na ten výběr. Větší než 20, menší než 50. Věřím vám, zvládnete to.